co vole? Co vole? Ale co vole? Co vole? Ale co vole? Co vole? Kdo ti píše? Zavolat. Aha, ok. Zdar? Zdar? Ty jdeš fakt psát SMS. No jasně, vždycky píšu, ať za to píš. Zima. Kokoce bral mašinu a odjebal mu cicinu a... Koušu? Miluješ mě? No. Hovno, taky kde jdeš, no? Hovno. Tak musím na cigaretu. Čábe. No, já pak přinesu od dědy.